Čau. Čus. Čau. Čus. Tady děláš? Já myslím, že natáčím to a Steve Biggs, ne? Myslíš a Steve Biggs? Já to nemyslím! Woo! Oh, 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 shit. No. Sorry. Ty jsi to narov, vole. Oh. Tady čau, já jsem Dandy a tohle je... Penca, Honza? Filip, vole. Filip, sorry. Tohle je Filip a my vás vítáme u novýho videa. U prvního videa naší nový série Ask TV Tix. Myslíš Ask TV Tix? Jasně, yeah. Oh. Ty vole. Já jdu pro novou. Takže v první části si odpovíme ty otázky, které byly v komentářích. A ty nejzajímavější samozřejmě. A v druhé části vidíte video odpovědi, který jste nám posílali, a taky na něj odpovíme a řekl bych, že se dostaneme rovnou první otázce. Takže první otázka byla vlastně... Kdy budou ty challenge, jestli vůbec budou, nebo vlastně ne? No, ty challenge už se budou docela dlouho a budou buď po tomhle videu, nebo až po tom dalším videu. A nebo až pak. No, a nebo potom. No, to je jedno. A vlastně jde, kde máš tu helmu? Myslíš, jak jsem byl ostříhaný veletý šimpanzí prdeli? Jo. No, tak ten účes to už se nenosí. Za druhý se to jistě nosil. OK, beru helma, dobře. No, jasný. Ale teď už mám prostě ten, jak mám teď, což je dobrý. Tak jo, přijdeme k další otázce. Budete mít furt videa na tomhle účtu? Co? Já jsem tu otázku taky nepochopil. Asi jo. Takže další super, ultra, mega, hustá otázka je, jak vlastně natušte, jak nelézt do kanálu, kámo. Úplně... Wow, ten nápad, ten je libový, kecáš, kecáš. To natočí. Ne, další otázka. A teď otázka přímo pro Filipa. Tvůj kámoš Filip vypadá jak Head Ledger. Co? To je takový ten čašek, co je kámo, jedno ku jedna, tak pro srovnání. Tady Filipova fotka, tady Head Ledger a tady Filip Ledger. Tady jedna ku jedna, kámo, vidíš, ty výrazy jsou stejné. Takže v dalším komentáři bylo víc otázek trošku, takže já začnu tou první. Kolik vás v té partii vůbec je? Tak udělali jsme menší sestřih, kdo patří do týmu T-Twix, který uvidíte právě teď. Do týmu TV Twix patří Danny, Filip, Sisos, teda Kiril, Luky, wow, Andy, a nakonec, co to? Budu teda taky v tom týmu, jo? Budu v televizi, jo? My se s Filipem tady rychle poradíme. I tak co, kámo, bereme ho? Já nevím, ale kámo, tam vzadu, tam je úplně libová čínská restaurace. Já se jdem najíst pak, jo. Okay. No. Tak co, kluci, jak jste se rozhodli? Berte mě teda. Takže, co? Jak jsme se rozhodli? No prostě, ne. Ne. Chtěl jsem se zeptat, bude za to nějaké lové? Teď jsme se na něčem nedohodli, já jsem neříkal, že za to bude nějaký prach, nebo nějaká odměna, nebo něco takovýho. Ne? Další otázka, prostě kolik chomů vůbec je jedený? Jo, 17. 18. 19. A Kirill 20. 35. Tak kde vlastně bydlíme, Danny? Bydlíme v Praze. Do mě. A jsme single nebo něco? Bohužel, jsme single, ale, počkej, naše Facebooky jsou v popisu videa. Ne, ale... Ladies! Danny, já nejsem single, víš? Gay! Ne. Takže Danny, jak je tvůj nebo náš vlastně nejlepší song, nebo který posloucháme víc? Pet Krajčír, Praha žije. Jo. A s jaký song vůbec posloucháme vůbec? Pet Krajčír, Praha žije. A kde bereme tu inspiraci do těch videí vlastně? Pet Krajčír, Praha žije. Takže to by bylo všechno k těm komentářům asi a teď se vrhneme na ty video odpovědi. První byla od Trumpetky, myslím, ne? Od Adama Trumpety a jeho video odpověď vidíte právě teď. Yeah, ahoj, já jsem Adam Trumpeta, tohle je pro TV Twix. Danny, ty spíš v džínách? jakou to má logiku, ty jo? Jo, to nám vlastně mě přijde a... Tuhle se otázku pokládalo docela dost lidí, tady můžete vidět wow, docela dost komentářů. Abych si k tomu vyjádřil, tak vám ukážu menší ukázku, jak spím.
se nejde vypnout do prdele. Ve skurvení činěně. Piči, kolik je? Bych mohl stávat. Ty vole, 7.50, Dene! Ty vole, Dene, dělej, stávej, voní už za tyhle 10 minut. Nebudu stát, nechni spát. Dene, Dene, ty vole, vstávej, Dene, ty vole, Dene, vstávej, píči. Nech tu deku, nech tu deku. Ty vole, dělej to, stávej, stávej, dělej. Nebudu stávat. Stáv. Tak, tak to jsi přehnal. Kam jdeš? Libový pyžama. Dík. OK, takže všichni, co se ptali, teď už víte, jak spím. No, takže teď půjdem na toho. Tomáš se okupá, no, něco poslal, ne? No, jaký poslal odpověď? Ahoj kluci, já vás zdravím. Abych se vás chtěl zeptat, jestli se občas taky trošku zaposilujete, anebo jestli na to prdíte a jdete si do mékáče a máte radši ten volnější životní styl. Tak čau. Ando, kluci, pane. Jej, dobrý, tady je ten čís. Jo, takhle. Kámo, ještě horký, kámo. Co je? Dobře, no, ale... Můj to s Filipem moc nepasujeme, ale... Lukáš, ten chtěl na bodybuildera. A tady ukážu menší ukázku. Libový. Máš nějaký problém? Odstup. Fajn, fajn. Ty vole. Mami? Jo, už jsem byl na nákupu. Neboj. Za chvilku jsem doma. Co je? To dám jen bez ní. Co je? Hej kámo, my bychom mohli taky začít posilovat, víš co? Oh, jo! Ty vole, začneme rovnou, ne? Oh, oh yeah. To je Filipa... To je Filipa Reny. Filipa, Deny! Hele, Luky! No, Luky, pojď to. Čus, Luky. Čus. Čau, čau! Co tady machříš? Já tady korbím, tak hoďku! Jo, tak my jdem taky, tak baka. Jo, sorry, chill, kámo, chill. Začneš? No, tak ty, pojď, kámo. Na dneska, jo. Pojď!
Hoď, dělej ho. Tak to pro dnešek stačí. Nebo radši ne. Ne, radši ne. Takže jdeme na poslední video odpověď od Adama Jichy, to bude nářez. Čau, nechystáte nikdy stres, fanoušku? Děkujeme, Adame, a já myslím, že moc dobře víš, o čem mluvíš. Že jsi založil sraz těsně vedle nás, to jako nepochopím. A jak, no, že já vám ukážu, jak to dopadlo. Deedwakes? Haló, Deedwakes, sraz mám tady. Hej, Deedwakes. Hej, kámo. Deedwakes, jdeš na mě? No, to právě že ne. S druhým pro hambáč. Je na hovno. Ale Dene, jsi vůbec nepřišel skvěl na ten sraz. Co? My jsme nemohli, my jsme měli na práci důležitý věci. Jo, doufám to je. Jo, pojď. Koukej, no, jsi vyhrál. Jdeme znovu? Jo. Jak se tady dává restart? To nevím. Jo. Game over, kámo. Jo? Jo. Jo, tak důležitý věci, jo, nech to vás. Sorry, ale tak jako poslední mise, třetí level u konce, to nešlo. Fakt, jako. To bylo celý video, tímto končí dnešní díl naší nový série Ask Deedwakes. Ask Deedwakes? Ne. Tak jo, a všem děkujem, co video odpověď poslali a všichni ty otázky, které jsme teď zveřejnili. Doufám, že jste se pobavili, pro další dát klikněte tady na odběr. Tady. Mějte se fajn a čau. Peace.